Ahoj. Není to tak dávno, co jsem vystudoval obor informační technologie na střední odborné škole Sezimově Ústí. Na copku, jak ji všichni familiárně nazývají, vzpomínám moc rád, i teď, když studuju na vysoké škole. Musím se přiznat, že jsem se celkem dlouho rozhodoval mezi různými školami a obory. Bavili mě samozřejmě hlavně počítače, ale nevěděl jsem přesně, jakou školu si vybrat. Věděl jsem, že po maturitě chci studovat na vysoké škole. Naštěstí jeden můj kámoš studoval taky na copce. A tak mě vzal jednou na exkurzi a bylo rozhodnuto. Na téhle škole mě vždycky fascinovaly nejmodernější přístroje, se kterými můžeme jako studenti pracovat. Od nabušených počítačů až po nejmodernější měřáky. Fakt síla. Taky jsem se naučil dělat webovky a hodně jsem se toho dozvěděl o počítačových sítích. Což je teď můj obor na výšce. IT je prostě všude. Což dokazuje to, že už teď při studiu pro svý kamarády skládám počítače. Je to docela dobrý přilepšení při studiu na výšce. Obor informační technologie, správce sítí a programování je čtyřletý maturitní obor. V prvním ročníku probíhá výuka převážně všeobecných vzdělávacích předmětů, tak jako na základní škole. Navíc se žáci setkávají se základy odborných předmětů, jako jsou základy techniky či úvod do světa práce. Ve vyšších ročnících se výuka stále více orientuje na odborné předměty, kde se žáci na naší škole setkávají s výpočetní technikou a zajímavými učebními pomůckami. V celém studiu je kladen důraz na výuku cizích jazyků, která je nezbytná pro dobré uplatnění našich absolventů. Žáci se naučí v rámci studia pracovat s počítači. Instalují a konfigurují jejich programové vybavení. Navrhují a vytváří počítačové sítě. V různých vývojových prostředích programují aplikace, vytváří webové stránky a sestavují databáze pro počítače i chytré telefony. Se svými schopnostmi se absolventi uplatní jako technici IT firem, správci serverů, operačních systémů a počítačových sítí. Dále jako vývojáři a programátoři počítačových aplikací. Pracují také jako kvalifikovaní poradci a prodejci IT techniky. Mají předpoklady pro studium na vysoké škole. Pokud vám můžu radit, pro studium počítačů a informačních technologií je copka v Sezimově Ústí prostě jednička. Určitě to zvládnete.